Jelikož se nám tu v práci v domě hraček dějí zvláštní věci, ráno nacházíme hračky v jiné pozici, než jsme je nechali. Přišli jsme se podívat, co za tou záhadou stojí. Kdo nám to tady s tím hýbe? Nějaká strašidla? Pojďme se podívat. Téhle hruze je opravdu na čase rozsvítit. A takhle to vypadá každé ráno.